Nejsme krvavá jablíčka. My jsme krvavá jablíčka. Co nebojí se sluníčka. Co nebojí se sluníčka. Zlé královny se nelekneme. Zlé královny se nelekneme. Sněhurku si přivedeme. Sněhurku si přivedeme. Na sobě se smějem rádi. Na sobě se smějem rádi. Protože jsme kamarádi. Protože jsme kamarádi. Když své síly spojíme. Když své síly spojíme. Draka šmaka skolíme. Draka šmaka skolíme.